Dobré jídlo a pití a nespoutaná zábava. První květnový víkend začal v Trutnově slavnostně. Lid ze širokého okolí si přijel užít středověké slavnosti draka. A hodovalo se hned od sobotního rána, kdy dorazil pivní vůz. Letošní ročník téma o hodokvasu. 13. ročník samozřejmě, my říkáme 13, může být šťastná, nešťastná, ale pro nás šťastná, počasí krásně drží. Letos to je třeba obohacený o vystoupení těch frýských koní, které jsou za Ufem. Hlavně letos jsme hodně vsadili na výtvarné dílny. Každý, jak se podívá na tom náměstí, protože to, co ty děti dokázali vytvořit, je naprosto obdivuhodný. Trutnovské ulice patřily řemeslníkům, dobovým atrakcím, ale také malým výtvarníkům. Na tomto stanovišti výtvarné dílny Bezinek, si můžou vytvořit kuchtíka, letos je to na téma jídlo, hodokvas, takže my tady vaříme. Takže větší děti si vytváří kuchtíka. Chtěla jsem tuhle červenou a tyhle kytičky. Po roce se svou neobvyklou kolovou stájí vrátil také Martin Zehnal. Na pěší zóně se tak drandilo o 106 i na tom, na čem se nedá jezdit. Moje nejlepší kolo je žirafa. Taková klasický kolo, akorát je 190 cm vysoký. Baletka, to je zatáčí přední a i zadní kolo a spermie. To je zase úplně to nejmenší. To je nejmenší kolo, na kterém jsem jel. Jak se slavnosti vyvíjejí? No, tak vlastně můžu říct, že téměř jsme ve druhé třetině toho, co jsme si na začátku předsevzali, a to je odvíz draka v roce 2024 do Brna, takže jestli se nepletu, tak nám zbývá nějakých 6 let, jo? Takže opravdu dvě třetiny jsou za náma. Pak to pro nás už musí převzít mladší. Trutnovskému lidu se letos poprvé ukázal duch hor Rýbrcoul. Doplnil tak tradiční pověšení draka na starou radnici. Drak bude dohlížet na Krakonošovo náměstí tradičně do podzimu. Je to skutečné! Je to jisté!